Krásné dobré ráno, já vás vítám u mého nového vlogu. Já tady teď zrovna hledám u Nicole Schwantnerové recept na jablečný perník, který už jsem vám dávala do nějakého vlogu. Už jsem ho dávala i na Instagram několikrát a jsem se rozhodla, že zase takhle po pár dnech ten perník udělám, protože on vždycky zmizí během jednoho dne třeba, takže si ho tady teď hledám v záložkách u Nicole, protože ho má vlastně v těch highlightech. Akorát jsem se rozhodla, že místo jablek nejspíš použiju banány, protože tady mám už takový dost jako jetý banány a chtěla jsem z nich právě něco udělat a mám chuť tady na ten perník, takže úplně nevím, jaký to bude, když nahradím jabka banánem, ale uvidíme, určitě vám dám vědět. No a já jsem si tady ještě udělala takhle zázvorový čaj s mátou a jdu se do toho pustit. Krásné dobré ráno, dneska je teda sobota a my teď teda vyrážíme na snídaní s Marou, ještě předtím zavezeme Koblinku a potom jedeme za mým taťkou, protože potřebuje pomoc na bytě, který dělá a pak pojedeme do Makra. A já jsem vám ještě chtěla ukázat ten perník, jak nakonec teda dopadl. Teda úplně moc nezbylo. Je tady velká část už snězená, ale musím vám teda říct, že ten s těma jablkama je o chlup lepší, nebo možná je to tím, že já úplně tak nemám ráda banány, ale i tak je výborný. Dala jsem navrch ještě čokoládu a vlašský oříšky nasekaný a je teda takovej hodně tenoučkej, ale já dělám pokaždé vlastně úplně stejný množství a vždycky to dávám tady do tohohle plechu. A tím, že je to teda hodně tenký, tak to peču na vlastně 180 stupňů, ale v tom receptu, který najdete dole pod videem, tak je teda, že se to má pít 30 minut, ale já to většinou nechávám tak třeba 25, protože právě je to takový hodně tenký a ono by se to mohlo potom hodně udělat a nemuselo by to být vevnitř takovýhle jako vláčný. Takže pokud budete dělat na takový velký plech jako já, tak určitě dejte míň minut. Všimlíte si? Jo, vylítá podlaha. A jo, hustý. No jasně, to už je zbroušený do jedné výšky. No už to vypadá úplně jinak. No jasný. Tak to budeš jako fakt skládat celý sám, jo? Jasně. Ty je tak hezký. Je boží, no. To se nezdá, jo, to je fakt letatý, ale to už přijde jenom vymalovat a zase robit. A tam to je hezký na ty závisy. Jo, to se bude, aj to je to věha. Hezký. Třeba víš, co jsou takové věci povinné, to jsem počítal, že kdybych to měl vyúčtovat jako zákazníkovi, jo, to celý ten strop pomalu zabere tolik času, jak ty dvě věci povinné. To věřím. Ale zase to udělá hodně, že to nepůjde. A o tomhle, jasně, a o tomhle a tam o tom ani nemluvím. To byly dvě největší drbačky z celého bytu. A za ní bude světlo, takže by to bylo vidět, no. Čili, ne, prostě jako srovnám normálně. Teď tady řešíme teda koupelnu. Teďka má tady ten falešný mramor vybraný, tak řešíme co na podlahu k tomu.
tady do sprchového koutu, do koupelny. Na té straně, tam úzdí, tam je. No, tam to bylo úplně brutální a to se mi nepodařilo úplně srovnat. Tam je to teda křivý a to jsem, vidíš tohle? Ona totiž ta koupáha. Samozřejmě zase bude hnedka vypadat světlejší. Bude, jo. To známe, ten efekt. Mhm. To bylo přesně. I still remember 3rd of December, me in your sweater, you said it looked better on me. Jsou 2 hodiny, Marune, nic neříkej. To tam stejně nebo nechápeš to, já to vystříhám, že? Já tady vklízím, tradičně. Jasně. Tak, my jsme teď přijeli domů, byli jsme... Maru, ale sklapni. Byli jsme teď v Makru a v Albertu, v Olympii tady u nás. A byli jsme na velkým nákupu a v Makru jsme nakoupili věci, které... V Makru jsme nakoupili nějaké věci, už tam měli na Vánoce a tak, ale... V Makru jsem nakoupila. A ale nic moc, jako takhle jsme úplně v Makru nepokoupili, jenom pár věcí a... Tak. Marune, ale dost už. Já to nebudu všechno vystříhávat. No a já jdu dělat teď oběd. Tak krásné dobré ráno, dneska je teda neděle a já tady teď připravuju zrovna kuřecí vývar tady podle mé nové kuchařky, kterou jsem si včera teda koupila v Kecám. Mara mi ji včera koupil v Makro. Je to teda taková domácí kuchařka, kde je 75 klasických receptů, takový jako český. A mám tady najít i kuřecí vývar. A mám tady najít i teda kuřecí vývar a už se na to hrozně těším. Mňam. She's such an angel, but then again kind of wish she were dead. She walks by, what a sight for sore eyes, brighter than a blue sky. She's got you mesmerized while I die. Why would you ever kiss me? I'm not even half as pretty. You gave her your sweater, it's just polyester, but you like her better. I wish I were Heather. Baby, we got something special. Ain't nobody else on our level. We got this thing nobody else does. No, oh. We got time on our side. There's no need to rush. Words can't explain. I need you so much. We got this thing nobody can touch. So let's keep it going, baby. You've got me going crazy. Let's slow down and get it right. Ain't nothing wrong with spending time. If we play our cards right, we'll be having the time of our lives. Time of our life. I can't think of no one but you. I think
can stand in our way. Dneska je teda pátek, je něco kolem 2 hodiny a já jsem mám pocit natáčela jenom takový kousek, že jsem dělala domácí vývar. A potom jsem dělala teda rajskou omáčku s takovýma masovýma kuličkama. Úplně nevím, co jsem vám natočila, ale dělala jsem rajskou úplně poprvé v životě a byla výborná. No ale teď se chci dostat teda k jedné věci, kterou vám chci ukázat. Pokud jste teda viděli vlog, kde jsem si kupovala k práci tablet, tak jste asi viděli a slyšeli, že jsem mluvila o tom, že jsem takhle po hodně dlouhé době zainvestovala do nějaké takhle elektroniky. A bylo to teda na úkor toho, že jsem si musela vybrat, jestli si koupím novej notebook a nebo právě tablet. A v té chvíli jsem potřebovala víc tablet, protože, jak jsem vám ukazovala, tak jsem potřebovala tam dělat různé návrhy a grafické věci a tak. Ale notebook jsem potřebovala, protože můj notebook, MacBook Air, mám asi nějakých 5 let už a už mi totálně stávkuje, už vůbec nefunguje a popravdě jsem třeba videa, který jsem mohla stříhat hoďku 2, tak jsem stříhala i několik dnů v kuse, protože se mi ty programy vypínaly a vždycky se to jakoby celý přerušilo, takže já jsem to musela dělat na několikrát. Mám teda tady nějak jako si stěžovat, ale prostě stříhání videí poslední dobu bylo úplně na hlavu a přestávalo mě to i bavit, i přesto, že já naprosto miluji stříhání videí a celkově prostě tady tu tvorbu těch videí, ale v poslední době mi to prostě nějak extra nešlo a hrozně mě ten počítač štval a jsem ho už vyhodit z okna. A v tom mi přišla teda nabídka od smarty.cz. Vidli, že mi takhle v rámci spolupráce poskytnout právě MacBook Air, nejnovější, takový úplně nádherný, který se hodí přesně k tomu tabletu, který jsem si kupovala. Je v takové růžovo-zlaté barvě. A já vám ho ukážu, protože mi teď přišel. Úplně z toho mám fakt strašnou radost. Ani si nedovedete představit, jak strašně moc jsem si přála novej notebook. Ale prostě jsem věděla, že jsem dala spoustu peněz za tablet a že momentálně před Vánocema a tak jsem si prostě nemohla dovolit koupit si novej notebook. A proto jsem úplně vděčná za tady tuhle spolupráci. A aspoň se můžete těšit na prosinec, protože plánuju víc videí a budu je mít v čem stříhat a budu to mít daleko jednodušší, takže moc děkuju Smarty za tady tenhle předvánoční, vánoční dáreček. I can feel the tension, we could cut it with a knife. I know it's more than friendship, I can hear you thinking about it. I gotta convince you that you shouldn't fall asleep. Only be a couple hours and I'm about to leave. You got plans tonight? I'm a couple hundred miles from Japan and I was thinking I could fly to your hotel tonight. 'Cause I can't get you off my mind. Can't get you off my mind. Can't get you off my mind. Do you got plans tonight? I was hoping I could get lost in your paradise. Nádherný. Doufám, že to zůstane tak čistý. That is you. Ježiši. A já jsem se tady teď takhle posadila, protože jdu natáčet nový video, takový povídací Q&A, maličko jiný, protože budu odpovídat na většinu otázek jenom ano, ne, takový jako hodně rychlý video, kdy zodpovím co nejvíc věcí, které vás zajímá. A tohle video nejspíš vyjde až po tady tomhle vlogu, takže se na něj můžete těšit a jdu na to. Já mám z toho fakt takovou radost. A o to víc ještě z toho mám radost, že jsem to nějak nedostala třeba od rodičů nebo tak, ale že jsem si na to prostě vydělala a díky spolupráci a díky práci, kterou dělám a díky vám
mám takhle tady ten notebook, já z toho mám strašnou radost, i když je to prostě materiální věc, tak já vím, jak moc mi to ušetří práce a času. Představa, že nebudu muset 40krát vypínat a zapínat počítač a dávat ho neustále restartovat během stříhání, tak je úplně jako skvělá. Takže ještě moc jednou děkuji za tuto spolupráci s marty.cz. Dole najdete samozřejmě všechny linky, kdybyste se chtěli taky podívat, probíhají tam různý soutěže vánoční, je tam samozřejmě Black Friday, kde je až 60% sleva na některé produkty a najdete tam i přesně odkaz na tady tuhle řadu, kterou mám teda já v téhle barvě a tak. No a já jdu ten notebook zapnout, ani nevím, tyjo, kde se to zapíná, to mám jinak na tom mým starým notebooku. Musím se teda pustit rovnou do práce, protože potřebuji na zítřek sestříhat tady tenhle vlog a čekala jsem právě na ten notebook, až s tím budu moc začít s tím stříháním, takže se jdu rovnou do toho pustit. Baby, left is a little bit of a show. Take you soon.